Nacházíme se ve foaje knihovny města Hradce Králové a za mnou můžete vidět výstavu 30 let památkové péče po pádu železné opony. Je to výstava, kterou v roce 2019 v rámci připomínání 30 let svobodného života v naší zemi připravil Národní památkový ústav. Celkem na 70 plátnech ukázal průřez celou památkovou péčí tak, jak fungovala za posledních 30 let. Výstava se věnuje jednotlivým typům památek, které máme v naší zemi. Věnuje se jak památkám církevním, tak se věnuje památkám židovským, drobným památkám v krajině, ale i památkám hradní architektury, zámeckým památkám, parkům a v neposlední řadě památkově chráněným městům a vesnicím. Zajímavostí je určitě i to, že jsou zde i příklady z našeho Královéhradeckého kraje, které připravilo naše územní odborné pracoviště v Josefově jako podklad pro kolegy z územního odborného pracoviště v Českých Budějovicích, kteří se postarali o sestavení a vyrobení této krásné výstavy. Věřím, že budete moci do knihovny přijít a tuto výstavu si prohlédnout i přímo, osobně, nejenom virtuálně, tak jak to je teď nezbytné. Nechce vám výstava líbit.